Každý den brázdí ulice města Hradec Králové v rámci městské hromadné dopravy zhruba stovka autobusů a trolejbusů. Všechny vozy mají pod dohledem tady, na dispečinku dopravního podniku. Je tu stálá non-stop služba, která zajišťuje provoz a podporu řidičům 24 hodin denně. Provoz je řízený jedním hlavním dispečerem a pak takzvaně ve všední dny traťovým dispečerem, který vypomáhá při ranní výpravě a odpolední výpravě řidičů potažmo vozidel. Ráno tu začíná už ve 4 hodiny, kdy vyjíždí na linky první ranní spoje. Výprava většiny vozů probíhá mezi 4. a 6. hodinou. Přes den pak dispečeři dohlíží na dodržování jízdního řádu, řeší případné poruchy vozidel, jejich stažení z linky, náhradu nebo výpomoc. Není, prosím tě, jenom informativně, na terminále teď mechanici vrchního vedení budou dělat na tom Angličanu, takže prosím tě, samozřejmě všechny ty spoje, co pojedeš přes terminál, tak jeď přes odstavnou plochu, ano? Ano, děkuji, konec. Dispečer má dokonalý přehled o tom, kde se jaký vůz pohybuje, jestli nabírá zpoždění a podobně. Stejně tak na monitoru vidí případný výpadek v elektrické síti. V takovém případě pak musí reagovat operativně a trolejbusy nahradit autobusy. Dispečer má také dokonalý přehled o provozu elektrobusů. Kromě počtu vozů a jejich pohybu, sleduje také jejich dobíjení. Dopravní podnik města Hradce Králové má k dispozici celkem 100 autobusů a 31 trolejbusů. V den natáčení, kdy byl prázdninový provoz, vyrazilo do ulic města 9 trolejbusů a 64 autobusů. Autobusy a trolejbusy jsou v provozu celý den. Ranní řidič vyjíždí z areálu dopravního podniku a s odpoledním řidičem se střídá nejčastěji na terminálu hromadné dopravy. Ale nedalo by se říct, že by někdo jezdil stále jednu linku. Je to měněný různě, jo, a řidič v podstatě jezdí cokoliv. Zajímá vás víc o práci dispečera? Přijďte se podívat na den otevřených dveří, který dopravní podnik chystá na 6. října od 9 do 15 hodin.